Takže ahoj, my se znovu hlásíme z Autodromu v Mostě. Za mnou již probíhá disciplína Endurance, které my se zúčastníme po obědové pauze. Nicméně my si tady zrekapitulujeme včerejší den. Takže opět asi začneme nejdříve u počasí. Opět bylo vedro, nicméně potom přišly deště, které významně ovlivnily průběh disciplín. K tomu se ještě vrátíme. Takže včerejší den byl vlastně den dynamických disciplín. Na tento den se všichni těší absolutně nejvíc, protože auta konečně vyjedou na trať a poměřují se mezi sebou. První dynamickou disciplínou byla akcelerace. Je to akcelerace z nuly na vzdálenost 75 metrů. Naše vozidlo v cíli dosahuje rychlosti přes 110 km v hodině a výsledným měřítkem je čas, za který auto tuto dráhu stihne projet. Další dynamickou disciplínou je skidpad. To je pravá a levá zatáčka do tvaru ležité osmičky. Obě tyto zatáčky se jedou dvakrát a výsledným měřítkem je nejrychlejší čas průjezdu. Další dynamickou disciplínou je autocross, což je vlastně kvalifikace na královskou disciplínu Endurance. Pravidlem této disciplíny autocross je to, že každý tým má dva jezdce a každý jezdec jede dvě kola úplně naplno a snaží se zajet co nejlepší čas. Teď v průběhu disciplíny autocross. Tady se opět znovu vracím k tomu počasí, protože před disciplínou autocross docela hodně zapršelo, takže se z ní stala taková v podstatě pneumatiková loterie, protože trať docela rychle začala osychat, protože slunce hned opětovně vylezlo a byla to volba mezi tím, jestli jet na suchých nebo na mokrých pneumatikách. Nicméně my jsme si s touhle loterií docela poradili, protože výsledek by měl být velice slušný. Ještě nejsou výsledky oficiální, ale vypadá to dobře. A hřebem večera bylo odložené Business Finals, kde všichni finalisté prezentovali svoje business plány a rozhodně naši kluci se mezi nima nestratili. Takže díky za podporu, sledujte nás dál, držte nám dneska palce v disciplíně Endurance, uvidíme se brzo. Pro Dragon TV, Brady a Tom.